Tereza Martincová rozšiřuje počet českých zástupců v hlavní soutěži na US Open, když zvítězila nad Slovenkou Kristínou Kučovou po setech 4-6, 6-2 a 6-2. Tak Terezo, jaký to byl závaz? Bylo to hodně na houpačce, bylo to několikrát přerušováno. Jak se vám to hodnotí zpětně? Bylo to hodně náročné, protože celkově jsem se dneska necítila vůbec dobře. Přišlo mi, že to je přesně ten zápas, ve kterým musíte přijmout to, že se necítíte dobře, nejde vám to, ale i přesto všechno se snažíte všechno udělat tak, abyste vyhrál. Vlastně moje největší zbraň forehand, jsem si říkala, co se děje, dlouho se mi nestalo, abych jako se takhle špatně cítila u forehandu. A nějak jsem s tím bojovala. Kika jako hrála slušně ze začátku, já jsem se pak zvedla, ale opravdu byla jsem úplně mimo. Mi přišlo mimo kůži, vůbec jsem se nechtěla pozbuzovat, sama jsem se nepoznávala, musela jsem se snažit nějak probrat. Měnila jsem raketu, pořád jakoby něco, vlastně když se podívám zpětně na ten výsledek, tak si říkám go 4, 6, 6, 2, 6, 2. Nějak to nechápu takhle, ale zvláštní mi to přišlo dneska. Říkala, že jste se necítila dobře, vy jste vlastně prohrávala 1-5 v prvním setu. Co se potom změnilo? Soupeřka začala hrát trošku hůře, nebo jste se do toho trošku víc dostala? Ne, já jsem se víc dostala, já jsem mi přišlo, že na svoje poměry dělám strašně chyb a jako takový zvláštní, naštěstí jsem se do toho jakoby dostala, pak už jsem nějak hrála, trenér mi říkal vlastně, že mu to ani tak nepřišlo strašný, ale já jsem se necítila jako dobře, necítila jsem se ve svý kůži, ale to on mi říkal jako celkově, mi říkali, že vlastně to nevypadá nějak jako šíleně pro lidi jako zvenku, ale říká, můj pocit byl takovej divný, když to vezmu jako ne úderově, ale jako pocitově na kurtu, vůbec jako nějaký emoce, pozbuzování. Nemůžu říct, že by nechtěla vyhrát, já chtěla vyhrát, ale vůbec jsem tam neměla v sobě to, co mívám, jako že se chci pozbudit a to, takže s tím jsem tak trošku bojovala dneska. Bylo tam přerušení pro déš, soupeřka zase vlastně šla do šatny a i v průběhu zápasu. Nerozhodilo vás to trošku tyhle momenty? No já koukala, co to má být, že za stavu 4-1 mi odchází, já jsem se, že se jí něco stalo, tak to chápu, že jako se může stát, že jde jakoby na záchod, ona se šla převlít za stavu 4-1, říkám, jak je to možný, protože jako ve VTA pravidlech, já si myslím, že nejsem si stále, ani to nejde a tohle je jakoby ITF, takže jako to bylo umožněné, takže zvláštní, samozřejmě po dvou gemech jsme furt čekali pomalu 10 minut, mokrej kurt, teď poprchávalo, jako patří to k tomu, no, k tenisu, tohle to jsou ty podmínky, že jednou horko, pak zase prší, ten silnější, odolnější hlavou vyhraje, no. Takhle tady postup, jaká je to satisfakce za ten zápas, který byl opravdu jako na houpačce, jak jste spokojená vůbec s tím, že vlastně po roční pauze postupujete do hlavní soutěže, jaká je to radost? Radost obrovská, vlastně kdyby mi to někdo řekl před turnajem, že se dostanu do hlavní, tak jako neskutečný, ještě říkám po tom dnešku, je to takový, že mi to ještě tolik nedochází, si myslím, furt si říkám, jako, že ještě přede mnou musí být snad jako nějaký zápas, ale jsem nadšená, jako zase nechci lítat ve oblacích, protože pro mě to není, že bych si řekla, jsem hlavní, mám splněno, já jako chci něco uhrát v té hlavní soutěži, takže nechci být nějak namistrovaná, ale jako teď ten turnaj, jako už to řeknu, tak jako začíná, no. Viděla jsem, že jste na Instagramu, že jste byla na baseballu. Jak si užíváte zatím pobyt v New Yorku? Co plánujete třeba na víkend, když máte teď vlastně volno, teoreticky, minimálně jeden den? No, na víkend neplánuju nic, ale jako určitě třeba se trošku, teď jde se někam projít, ale když jste v tom turnaji, tak nemůžete trajdat po městě, nebo snažíte se trošku okolo, tamhle jsem blízko Central Parku, tak jsme se šli projít do Central Parku, pak když je ten den volná, jak jsem vymyslela, že baseball, protože je to tady taky kousek, ale jinak ono to moc nejde, když jste v turnaji, nemáte na to ani moc jakoby hlavu a chcete co nejvíc odpočívat, takže ono jako když furt stejnak stojíte na těch nohách, tak vám to moc nepomůže, takže se stejnak snažíte pořád jako odpočívat, ale zase pak ležet celý den v posteli taky není dobrý. Někdo z blízkých přijede, plánujete někdo, že by přijel hlavní soutěž, rodiče nebo někdo takový? Ne, já už tu všechny, jakoby, nechci říkat jako všechny blízký, ale já mám zrovna tady hodně lidí tenhle rok, vzala jsem ségru malou, přiletěl mi přítel, mám tu trenéra, což pro mě je úplně neobvyklý tu bejt takhle jako od začátku s tolika lidma, s takovýmhle týmem, takže ne, myslím, že to stačí, protože už přece jenom tři lidi okolo je dost, takže tenhle tým zůstává.